kosa. Strašná kosa. Kde je kosa? Jaká kosa? Ty vidíš kosa? Nevidím žádného kosa. Říkám, že je tady kosa. Jakože zima. No právě. Jednou tady zatýká, pak je tady kosa. Já chci do Toniny. Ťuk, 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 ťuk. No děta moje, to jsem já, vaše teta. Ahoj, teto, tady je strašidlá moc vidlku. Nebojte se mě. Vy jste mě nepoznali? Proč mě nepoznali? Jo, aha. Já jsem se převlékla za svatého za svatého Mikuláše. Vy asi nevíte, kdo to je svatý Mikuláš. No počkat. To v Tonině nemáte svatého Mikuláše? Tak sednout. Ve světě lidí chodí vždycky jednou do roka svatý Mikuláš a nosí dětem dárky. Hodným dětem. Chápete? Pomáhá mu anděl. Šup, šup. Víte, kdo je anděl? Ty. A chodí s ním taky čert. Tak. Víte, kdo je čert? Ty. A ještě nám chybí... A ještě nám chybí přece dárky, že? Je. Otočit. Otočit. No. Trupla ťuklá plná triku. Zvedni fíko v okamžiku. Pilně chystá, k dětem přijde do zajista. Má už kapse seznam adres, všechno musí stihnout a dnes. Koně žádnou nikde nestrať, pak by zbloudil do Silvestra. Město svítí, děti lačné, za chvíli to celé začne. Hurá, je tu Mikuláš, Mikuláš, Mikuláš. Hurá, je tu Mikuláš s čertem, s andělem. Hurá, je tu Mikuláš, Mikuláš, Mikuláš. Na dílku i ty tu máš. Tak si z může vem. Hurá, je tu Mikuláš, Mikuláš, Mikuláš. Na dílku i ty tu máš. Tak si z může vem. Děti, které byly hodné, čert na bydle nenapodne. Za nějaké drobné hříchy dá jim slupky z brambor chýchy. A co asi vybral anděl? Radím mu vyváře vandě. Víte. Hurá, je tu Mikuláš, Mikuláš, Mikuláš. Hurá, je tu Mikuláš s čertem, s andělem. Hurá, je tu Mikuláš, Mikuláš, Mikuláš. Na dílku i ty tu máš, tak si z může vem. Nuši. A teď tu kouzelnou... Kouzelnou hůl. Kouzelnou hůl, děkuju.
Tady máš seznam. Ja. Tak, moje milé děti, já jsem vám přinesl nějaké dárky, ale ještě předtím, kdo byl hodný? Já! Tak, děti, a kdo zlobil? Já! Jo!